Hledáte rodinné bydlení ve Vysokém Mýtě? Dům s historií, kterému vtisknete nový život? Jmenuji se Zita Švandová a chtěla bych vám představit dům, který čeká na své šikovné a činorodé majitele, kteří dokáží ocenit a podtrhnout jeho energii a krásu. Pak z vás najde nový domov v této vile. Tato krásná vilka z roku 1940 se nachází ve vilové čtvrti v ulici Jiráskova ve Vysokém Mýtě. V blízkosti je vlakové nádraží i autobusové nádraží a do města dojedete i na kole. Tato krásná zahrada je velká zrovna tak akorát, abyste si její údržbu dokázali užít. Obou patrech jsou téměř totožné, o dispozici 2+1 s příslušenstvím. Jsou prosvětlené těmito velkými okny, ze kterých je krásný výhled do zahrady, a naopak sluneční paprsky jimi nakukují do domu a dotvářejí jeho příjemnou atmosféru. Prostorná půda přímo láká k vybudování dalšího moderního bytu. Může to být třeba jeden velký otevřený prostor, jehož dominantou bude tento krásný komín. Líbila se vám vilka ve videoprohlídce? Přijďte se podívat i naživo. Moc se na vás těším.